Olympijské kruhy, znak olympijských her, symbolizují, že se všichni sportovci z 5 kontinentů sejdou a soutěží spolu. Francie. V roce 2024 budou olympijské hry právě tu. První hry byly v Aténách v Řecku. Česko. Odtud jsou všichni sportovci, které vám teď ukážeme. Věra Čáslavská. Narodila se v Karlíně, od dětství se věnovala baletu a krasobruslení. V roce 1957, v necelých 15 letech, se setkala s Evou Bosákovou a začala pod jejím vedením trénovat gymnastiku. Vavřinec Hradílek. Vavřinec je úspěšný závodník na kánoji. Vyhrál už 6 zlatých medailí, 4 stříbrné a 2 bronzové. Je mu asi 36 let. Emil Zátopek je běžec, 4násobným vítězem a 8násobným rekordmanem. Narodil se v roku 1922 v Kopřivnicích. Dana Zátopková narodila se 19.9. v roce 1922. Závodila v hodu oštěpem. K oštěpu se dostala zcela náhodou. Až na vysoké škole její kamarádka chtěla soupeřku na hod oštěpem a na poprvé hodila 34 metrů. Eiffelova věž. V rámci olympiády bude Eiffelova věž natřená na speciální zlatou barvu. Tento nátěr se bude nanášet několik let a bude zároveň chránit věž před rezaběním. Mezinárodní olympijský výbor založil francouzský historik a pedagog Pierre de Coubertin na kongresu v Paříži červnu 1894. Těšíme se v létě.